Best for soil. Osevní sledy. Praktické informace. Ahoj, já jsem Saskia a pracuji v Delzi, výzkumné a poradenské středisko pro hospodaření na orné půdě. Pro zajištění dobrého zdravotního stavu půdy je důležité správné střídání plodin. Jak to dělat správně a vše, co s tím souvisí, můžete vidět v tomto videu Best for soil. Dobrý osevní sled může pomoci předcházet poškození plodin škůdci a chorobami a současně zvýšit a zachovávat zdraví půdy. Kromě prevence před chorobami a škůdci hraje hlavní roli v úrodnosti a struktuře půdy. Osevní postup je plán postupného střídání určitých plodin na pozemcích. Následující plodina by měla patřit do jiné skupiny plodin tak, aby docházelo k potlačení nemoci přenášených v půdě, a nematod. Rotace může být udržována velmi jednoduchá, ale čím rozmanitější, tím více výhod může mít. Ovšem za předpokladu, že konkrétní plodiny jsou použity ve správném pořadí a poměru. Pro návrh vhodného osevního postupu je důležité porozumět základním procesům a dodržovat správné postupy. Nemoci přenášené v půdě a nematody Vyžadují náchylnou hostitelskou rostlinu, aby přežili a množili se. Mohou se množit v napadené hostitelské rostlině nebo na ní. Po sklizni budou zbytky porostů a odumřelé rostliny potenciálně obsahovat obrovské množství patogenů a nematod. Rozkladem posklizňových zbytků a rostlin se tyto látky v půdě zadržují, čímž se zvyšuje úroveň zamoření v půdě. Tím se zvyšuje tlak na následující plodinu až do té míry, že její pěstování již není ekonomicky proveditelné. Tento kontinuální cyklus může být přerušen pěstováním nehostitelské plodiny, která není náchylná na choroby a nematody přítomné v půdě. Tento proces využívá přirozené metody, jako je hladovění patogenu nebo antagonismus v prospěšných půdních mikroorganismů, což znamená, že populace patogenů a nematodů budou klesat až do okamžiku, kdy potenciálně náchylné plodiny mohou být úspěšně znovu pěstovány ve stejné půdě. Správné střídání plodin zabraňuje škůdcům a chorobám dosáhnout úrovně populace, ve které ovlivňují výnos a kvalitu plodin, která by pro zemědělce znamenala ekonomickou ztrátu. Zvyšuje nebo zachovává zdraví půdy, a pomáhá tak udržovat ziskovost plodiny. Ze všeho nejdříve je správné střídání plodin přizpůsobeno místním podmínkám. Kromě požadavků trhu a typu půdy je osevní postup utvářen na základě úrovně napadení přítomnými chorobami a škůdci. Stanovení úrovně zamoření půdy nematodami je relativně snadné a v mnoha zemích takové služby nabízejí veřejné nebo soukromé laboratoře. Oproti tomu existuje jen málo metod pro analýzu plísňových patogenů přenášených v půdě, například verticília, a tyto analýzy jsou dostupné pouze v některých zemích. Oproti tomu existuje jen málo metod pro analýzu plísňových patogenů přenášených v půdě, například verticília, a tyto analýzy jsou dostupné pouze v některých zemích. Vhodná skladba plodin je proto zvláště důležitá pro zvládnutí plísňových půdních chorob. Je třeba vzít úvahu spektrum hostitelů nemocí a nematod v půdě. Některé choroby a nematody mají poměrně úzký rozsah hostitelů, například háďátka bramborová. Zatímco jiní mají širokou škálu hostitelů, například rod Trichodorus. Navrhování osevních sledů je vysoce závislé na tom, jaké nemoci nebo nematody jsou již na poli a plodinách přítomny. Zde navrhneme vhodný osevní postup pomocí databáze Best for Soil. Naším příkladem je pole na písčité půdě v severní Evropě. Máme osmiletý osevní sled. Hlavními plodinami jsou brambory, cibule a mrkev. Typickými chorobami přenášenými v půdě a nematodami pro tyto plodiny jsou verticiliové vadnutí, sklerotiniové hniloby, fusária, fomové onemocnění a černá hniloba mrkve, volně žijící nematody, nematody Pratylenchus penetrans a rod trichodorus. V rámci této rotace pěstujeme dvakrát brambory a dalšími plodinami jsou cukrová řepa, Zelí a zemní pšenice s žitem jako plodina pro zelené hnojení. Pro četnost pěstování obecně platí, že plodina by neměla být pěstována častěji než jednou za dva roky. Pro mnoho plodiny však nutné delší období. Například v této rotaci se hlavní plodina brambora střídá se třemi jinými plodinami. Analýza půdy a pozorování z předchozích plodin ukazují, že v poli jsou přítomny následující nematody. Nematody Pratylenchus penetrans a nematody rodu Trichodorus. Množství nematod Pratylenchus penetrans je nad Prahem škodlivosti. Proto se podíváme do databáze Best for Soils, abychom zjistili, které jiné než hostitelské rostliny můžeme pěstovat. Po vyplnění naší navrhované rotace schéma ukazuje, do jaké úrovně se může nematoda množit na vybraných plodinách? A jaká je úroveň náchylnosti plodin pro napadení nematodami? Jak vidíme zde, Trichodorus není vždy škodlivý, ale množí se na všech plodinách. Proto jsme se rozhodli zavést krycí plodinu aksamitník rozkladitý, protože aksamitník uvolňuje smrtící látku pro pratylenchus v případě vstoupíly do rostliny. Vidíme, že další slabinou našeho plánu je posloupnost zimní pšenice a volba žita, protože pratylenchus se silně množí na žitě, zatímco jen minimálně na cukrové řepě. Ještě lepší možností na místo žita je japonský oves a jarní ječmen. Proto jsme se rozhodli vyměnit cukrovou řepu za jarní ječmen a nahradit žito japonským ovsem a aksamitník využít jako zelené hnojivo. Toto je příklad zlepšeného střídání plodin. V praktickém přehledu Best for Soil o střídání plodin najdete další příklady návrhů střídání plodin, jako je typický osevní postup při střídání zimní pšenice, brambor a zimní řepky na orné půdě v severní Evropě. Další aspekty při navrhování osevních postupů budou nyní stručně popsány v tomto videu některé plodiny se pěstují jedna po druhé tak, aby vzájemně doplňovaly své požadavky. Krmné luskoviny, které fixují dusík, lze pěstovat před plodinami, které vyžadují vysoké množství dusíku. Hluboké kořenící plodiny, jako je jarní ječmen, může být pěstován po plodinách, jako je cukrová řepa, aby se zlepšila struktura půdy a infiltrace vody hluboko kořenící plodiny také vrací zpět živiny, které byly vyluhovány do hlubších vrstev půdy. Na místo ponechání půdy bez pokryvu po sklizni hlavní plodiny můžete pěstovat krycí plodiny po sklizni všech plodin sklizených nejpozději 1. října. Je třeba si uvědomit, že i u krycích plodin byste měli zvážit přítomnost nematodů ve vztahu k hostitelským a nehostitelským rostlinám. Meziplodiny zabraňují vyplavování živin, ponechávají posklizňové zbytky k udržování úrovně půdní organické hmoty, chrání povrch půdy a poskytují potravu pro potravní řetězec. Meziplodiny také podporují tvorbu vysoce stabilních půdních agregátů, které mohou odolávat erozi způsobenou silnými srážkami a větrem. Další informace o krycích plodinách, Najdete ve videích Best for Soil o krycích plodinách a zeleném hnojení. Chcete-li ze svého osevního sledu vytěžit maximum, zařazujte, kde je to možné, i další postupy, jako jsou například meziplodiny. V každém případě zvažte, které parazitické nematody a nemoci máte nebo očekáváte, a upravte svůj osevní postup a výběr krycích plodin zeleného hnojení k jejich omezení. Databáze Best for Soil může být použita pro výběr vhodných plodin odpovídajících vašim podmínkám a vytvoření správných osevních postupů.